Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 5. 68. 44. 78. 6. 34. 59. 63. 26. 62. 18. 48. 57. 56. 74. 3. 12. 46. 30. A číslo 27. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Jedna, tři, šest, jedna, šest a devět. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.